Počkej, já točím, že Karotko, začíná. A ty jsi jako tady, když tam ani nejseš? Hele, ale ty jsi, počkej. Začíná. Ty jsi špatně. Začíná. A máš nalito? Počkej, to má už během. Máš nalito? No máš. Můžeš to zopakovat. Bude taková rychlost, že nestihneš to běžet. Vy taková špice v tady té hře a budeme se zabývat takovým malým, možná jako, že jeden hráčem mimo. No, aby si tu rychlost stihnul doběhnout, že jo? Kvalifikovaný. Začínej. Už jste. Tak až to odstartuje, to máš. Takže 3, 2, 1, teď. Vidíš, on to přesně No, hezký. To jsem ukázat já. Neboj. Někdy se povede. Jo, dobře. Posedu já, že jo? Ne, já. Šárko, Jeden. Nebo tam. Pěkně. Zaměři, střeli. Jo. No to byla doba. Dobrý. Víťo, dělej. Jakože už je Já ten těch vždycky dáme se ztratit. Teď hodina pravdy. Ještě trošku víc. Jo. Fakt? Ne, zamíří a od... Aha, jo. Ale jako... Tady nic nebylo k vidění. Můžeme se zeptat video rozhodčího. Hrajeme po druhý. jak se tomu říká v tomu tenisu? Nebo Já nevím, co budu pít. Horní oko. Jo. Horní oko. Druhý. Zkušeně. Ne, já z toho klinku nechci pít. Ještě budete hrát. Ještě napejte, dej. ale tady pánové určitě podvádějí, protože tady to vždycky proběhne nějak. Já mám půl a už si ho zavolat jako než to. Počkej, který pánové? Tady pán. Nevidí tam jinou. Oni to zaměřují. Dělíme. Takhle? Takže jsem ho rozhodčil. Nevidím tvůj My jsme kelíme. prostě vytrénovaný, jak říkáme po víkendech, jsme dřený z kůže a solený. Hele, mají tady gin? Dej se. Já to Ty máš ho mezi nohama, dejme. A kde jde bych ho měl být? To asi tak nějak. Weekend. Jo. Tak to se vše vysvětluje. Polí koukne pod stůl a máš ho mezi nohama, dejme. Tak já ti ho teda vydám, že to si ty, jo. Vyndej ho, no. Vyndej ho. To mi ho teda vyndej, jo. Nemůžu ho šáhnout, jo. Pánové, kam šáte? Mám ho. Je to divně. Kde byl? Mezi nohama. Očistíme. Člověk by se divil. No, fuj, ten bordel. No tak když jsem ho otočil, že jo. No, tak dotočil jsem. Když už taky. To je profesionální výraz u teorii. Musí najít. Tyjo, co to tady každý? To je voda. Vodka. Dáš si trošku vody? Ukáž. 72%. Gurmán. Vyzdravá voda, to určitě. Tyjo, to roztahuje. Přebejete mu to někdo už. Jak to tamhle je takový lampy, ty. No jako tak znáš ho, jako 4 roky na Uralu jsou 4 roky na Uralu. Tam člověk už ani neví, kde ho má, jestli mezi nohama, ale aby přežil. A jestli ho má? Asi ho má.